Pro mě je to město, kam když pojedete na výlet s babičkou, dítětem, puberťákem, technařem, tak budou uspokojení všichni. Že škola nebyla, večírky nebyly, to zní jako úplně ideální Erasmus. Měl jsem tendenci organizovat všechny a všechno. Jste někdo zazobanej, tak nám to můžete zaplatit. Kdo myslíš, že vyhraje Survivor? No Česlav, ne. Survivor tam nepřistal. Musí tady přijít mladší, který to téma budou jako tlačit dál. Já jsem Michal a toto je můj letní open air mashup a mými dnešními hosty jsou Simona Levandovská. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. A právník a aktivista Česlav Valek. Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer, ahoj. A vítám také diváky. Ano, můžete si zatleskat tady v kafé Husovka. Dobrý večer. Pokud by náhodou někdo nevěděl, tak Simona Levandovská herečka, vystudovala Pražskou konzervatoř a také DAMU, semestr teď strávila v polském Krakově, zazářila mimo jiné v Dobré ráno Brno, Zlatá labuť nebo Aristokratka ve Varu, ale spousta dalších věcí, hostování ve Stavovském divadle a tak dále a tak dále. Je to tak? Sedí to? Sedí. Výborně. Česlav Valek, právník a LGBT aktivista, ředitel iniciativy Jsme fair, v minulosti také ředitel neziskové organizace Otevřená společnost, náměstek ministra pro lidská práva a národnostní menšiny. Mimo jiné, všechny další aktivity. Sedí to? Sedí. Výborně. Tak vždycky ty hosty v mashupu, i když se třeba dosud neznali, tak jako vy, tak něco spojuje. A u vás je těch věcí víc a samozřejmě jedna z těch věcí jsou právě vaše polské kořeny. Simona, tatínek, Česlav, oba rodiče původem z Polska, ale zaujalo mě, Simono, ty si říkala v nějakých rozhovorech, že vzhledem k tomu, že si mluvila s tatínkem polsky jako malá, takže ses naučila jenom takovou tu dětskou a důchodcovskou polštinu. Tak mě zajímá, v čem to spočívá, co vlastně teda všechno polsky umíš, respektive neumíš. Mám jako velmi banální slovní zásobu, teď teda po semestru v Krakově je to lepší, dělali jsme třeba Shakespeara, takže jsem obohacena i o archaický výrazy teďkon a no, měla jsem velmi banální polštinu a když jsem si povídala s vrstevníkama, tak si často mysleli, že jsem dost hloupá třeba. A jaké ty výrazy, jako v češtině by to bylo, já nevím. Používala jsem jako zejména holý věty. Prostě. Chodíš papát, jo, nebo bumbát, nebo jak to je, když ty mluvíš polsky? No tak se mě třeba ptají, co dělám v Čechách a já říkám, že studuju divadlo, mám ráda divadlo, proto dělám divadlo. Chodím do divadla. Divadla. Česlave, jaká je tvoje úroveň polštiny? Ale už je to lepší. Doufám, že trochu lepší, že já chodím třeba i na záchod, nejenom do divadla, ale moji rodiče nejsou Poláci. My jsme ze Zaolší, Střince, a jak se ty hranice jakoby střídaly a pak Beneš si vybojoval kvůli bohumínsko-košické dráze, že to musí být český, tak ti Poláci, kteří tam bydleli, tak skončili v Čechách. A takže jsem polské národnosti nebo menšiny, ale nejsem Polákem tak, jak ty. Ale studoval jsem v Polsku a studoval jsem vlastně celý život polské školy, že my tam máme polské základky i střední s polským jazykem vyučovacím. Takže doufám, že ta moje polština je trochu lepší, když teď už ji nepoužívám. No, ale studoval v Krakově. Tak další společná věc. Oba jste studovali v Krakově. Jaké je to studentské město mimochodem? Jaké je to město pro studenty? No mně se tam líbilo teďkon moc. Pro mě je to město, kam když pojedete na výlet s babičkou, dítětem, puberťákem, technařem, tak budou uspokojení všichni. A to se mi moc líbilo. No a byla jsem třeba překvapená, že jsou takový zdrženliví. Nevím, jestli jste to taky tak měl, ale všichni... V čem? Jako třeba v paření, myslím, večírcích. Poláci? No, já jsem měla, tam byli všichni ty studenti strašně zdrženliví. Tak v těch devadesátkách to teda bylo jiný. Já jsem tam teda byl v devadesátkách na začátku, takže nebyli. Možná to není Krakovem, možná je to mladší generací už. Asi jo, no. To mě právě samozřejmě taky zajímá, jaký byl studentský život v Krakově, ale ještě k té slovní zásobě, tak předpokládám, že teď za ten semestr se to asi hodně zlepšilo. Jo, zlepšilo. Ale já jsem zrovna narazila na takovej nešťastný semestr, že jsme té školy neměli tolik a často odpadávala. A nikdo tam nebyl, takže já jsem ty první 3 měsíce strávila spíš sama, protože jsem se tam tak jako stydila. Jsem se stydila, takže tak poslední 2 měsíce jsem intenzivně se bavila s těma lidma. Takže škola nebyla, večírky nebyly, to zní jako úplně ideální Erasmus teda.
No, ale já jsem si to užívala, protože jsem se zas mohla bez výčitek svědomí sflákat. Takhle, má tady maminku. Nemůže říkat, že pařila každý den. To jestli jste si všiml, jestli jsi všiml, u jaký, jak to tam vypadá u toho stolu, tak... Myslím, že maminka je právě zklamaná, že dcera odjela na studia a půl roku tam nepařila, takže... Jo. Jo, a vy jste maminka? A já jsem se díval na jinou maminku. Já jsem myslel, no... Teta. To není vůbec moje rodina, ta jediná pokrevní je ta maminka. Takhle, takhle. Dobře, dobře. Si ona říkala, doufám, že mi nebudou dělat ostudu. Zatím. Ne, promiňte, promiňte. Zatím dobrý, pátá minuta, v pohodě. Simono, máš v sobě kousek nebo nějakou část aktivisty? Aktivistky? No, myslím si, že určitě proto, jako cítím to, když jsem třeba ve skupině, tak vždycky mám tendenci se zastat těch lidí nebo jako se zachovat spravedlivě, ale ještě nemám vlastně odvahu moc se k těm věcem vyjadřovat zatím veřejně. Protože mě zaujala jedna tvoje věta, to si řekla teda pro Marian, časopis, co jsem si vypsal. Divadlo je pro mě způsob, jak se vyjadřovat k věcem, které pokládám za podstatné. Tak mě třeba zajímá, která témata to pro tebe jsou? No to už se mě jednou někdo ptal, já jsem nějak hrozně blbě odpověděla. Vlastně nechci říkat nic konkrétního, protože vždycky nějak v nějaký fázi mýho života se objevilo něco, je to hrozně proměnlivý, ale tak tohle je třeba zrovna to, co řešíš ty, Česlavě, je dost aktuální a to jako je manželství pro všechny a adopce pro všechny, to mi přijde naprosto absurdní. No, ještě se zamyslím chvilku, jo? Jasně, jasně, jasně. Česlavě, kdy se v tobě objevil aktivista? Já myslím, že s Mlíkem, že vlastně, jak jsem tam z toho za Olší, tak jsem byl vychován v tom, že jsme v té menšině a že musíme o ty svoje práva nějakým způsobem bojovat. Takže jsem to v sobě nějak měl. No. A když jsem byl na výšce, tak jsem věděl, že nechci skončit jako advokát. Nevěděl jsem, jak skončím, ale věděl jsem, že to právo chci využít nějak jinak. No a pak se to nějak vyvinulo. A měl jsi to tak už i třeba ve škole, že jsi měl přece tendenci se zastávat těch slabších nebo menšin, že už to v tobě vřelo? No, že jsi byl takový ten mladý aktivista? Ne, měl jsem tendenci organizovat všechny a všechno. Ale že bych se zastávat, to si vlastně... jako nevzpomínám, ale vím, že jsem vždycky měl tendenci prostě něco zorganizovat, aby se něco dělo. Říkáš o sobě jako rád, že jsi aktivista? Protože ono to někdy to zní tak jako pejorativně, že jo? Aktivista, ale přitom jako pro mě je to poukazování, nebo přesně organizování nějakých věcí na dobrou věc, nebo prostě zastávání se nějakého názoru, se kterým může člověk souhlasit, nemusí, ale prostě, že člověk otevírá nějaká témata. Jo, asi o sobě bych si neřekl, že jsem aktivista. Samotnému mně to jakoby přijde, že to slovo jakoby ke mně nepasuje. A vím, že na začátku, když jsem začal dělat LGBT věci, tak jsem se tomu slovu vyhýbal a jako nepředstavím se. Ahoj, jsem Česlav a jsem aktivista. Prostě takhle jako se nějak neberu, ale teď už se nebráním tomu slovu. Asi už to, jako mě to tak definuje. Představíš se právník? Ne, představím se Česlav. Česlav. A pak, když se mě někdo zeptá, Česlave, co dělá? Ano, tak řeknu jako v neziskovce. A když se budou ptát dál, tak řeknu jako, že LGBT věci. No. Proč, Simono, říkáš, že vlastně se k tomu třeba nerada vyjadřuješ veřejně? Jako máš s tím nějakou negativní zkušenost? Když člověk třeba začne říkat svoje názory, nebo si myslíš, že třeba člověk na to má ještě dozrát a být starší, nebo jak to vnímáš? Já asi nemám odvahu. Asi to je takhle jednoduchý. Zrovna třeba LGBT věci, to jsou jediný téma, ke kterému jsem zatím měla odvahu se veřejně vyjadřovat i kvůli svý roli ve Zlatý labuti. A jinak, no, já třeba vlastně to nevím, jak bych to měla dělat, asi to divadlo je mi nejbližší a tam nejsem sama za sebe, ale jako jsme tam my všichni společně. A já vlastně nemám moc ráda, když se třeba něco stane a teď všichni ty lidi na Instagramu a na Facebooku o tom píšou, jak je to špatně a sdílí to. Já mám pocit, že jako můj příspěvek je naprosto zbytečný už potom. Ale ten přístup toho divadla, protože tak jak jsem se díval třeba na ty tvoje divadelní štace, ať už Švandovo divadlo, Stavovské divadlo nebo v kasárnách Karlín, tak mně to vlastně přišlo, že to jsou takové projekty
vlastně, že to není to klasické souborové velké divadlo, jasně, Stavovské divadlo, jasně, ale i tam to byla vlastně současná hra současného autora. Jako jestli tohle je ti bližší vlastně témata, která jsou třeba právě aktuálnější, nebo řekněme angažovanější, ale zase, jako nemyslím to pejorativně. Chápu. Nemám něco, co by mi bylo bližší a co ne. Mě baví všechno, i pitomí komedie, i současná hra o válce na Ukrajině. I Shakespeare polsky. I samozřejmě Shakespeare polsky, ano. Shakespeare v polštině. Ano. No, ale moc mě baví právě dělat jako nějaký autorský představení s kamarádama, že si najdeme nějaký téma, který nás zrovna teď všechny spojuje a uděláme něco o tom, což se dělo hlavně na demo teď. Teď je to trochu těžší, protože demo nám dávala peníze, ale teď už tam nechodím, takže bych je musela schánět jinde. A tak to třeba někde půjde, no. Určitě, ale já jsem strašný jako organizátor tady těch věcí. Strašný organizátor. No. Česlav organizuje od malička, tak... No, tak můžeš nám to organizovat, tady jste někdo zazobanej, tak nám to můžete zaplatit. Přesně, fundraising v praxi. No a když Simona zmínila třeba právě tu Zlatou labuť, což je právě téma, o kterém mluvíš, protože kdyby náhodou někdo nevěděl, tak vlastně v prime timeu velké televize, tak ta Simonina linka je tam právě lesbická. A vlastně sama říkáš v těch rozhovorech, jak tě překvapuje, jak pozitivní reakce vlastně tě na to chodí, že jsi to nečekala. Ano, byla jsem velmi mile překvapena, protože jsem samozřejmě předpokládala, že budou lidi psát, jo, ještě tam chybí Černoch a bylo by to kompletní. A to vlastně vůbec nebylo a opravdu to bylo minimum, jo. A pak jsem, ale nedávno jsem jela s někým ve vlaku a povídali jsme si o tom a ta paní řekla taky dobrý point, že vlastně by to určitě mělo menší úspěch, kdyby to nehrály jako dvě mladý, nějak jako hezký, štíhlý ženy. Nad tím jsem právě přemýšlel, jestli i ty pozitivní reakce nejsou i tím, že to jsou dvě talentované a hezké ženy, jako kdyby to byly dva muži, jestli ta společnost by to takhle hezky přijala. A myslím si, že i kdyby to byly dva mladí, hezcí, štíhlí muži, tak by to společnost hezky přijala. Ale kdyby jako v tom komerčním seriálu to nebylo vlastně takhle, jako, že já si připadám tak blbě, že takhle mluvím, jo, že jsem mladá a hezká, že kdyby to hrál, prostě já si to nemyslím, jo, že kdyby to hrál někdo starší, takže by to nebylo atraktivní pro mě, jo, ale myslím si, že prostě pro spoustu lidí ne, no, že jako spoustě chlapům se to prostě líbí, že jo, a tak to respektujou. No ale tak, asi si je to možnost, jak přispět k nějaké větší toleranci, tak asi jako díky za to, ne? Nebo Česlavě, jak ty se díváš tady na ty odkazy, třeba právě na LGBTQ+, témata v popkultuře a v seriálech? Tak já se musím něčemu přiznat. Já jsem nevěděl, co je Zlatá labuť. Až když jsi mi zavolal a řekl jsi, s kým tady budu, tak jsem se před víkendem řekl, musím se na to podívat. Pak jsem spanikařil, protože to má nějakých 60 dílů, tak jsem napsal mý kamarádce Adéle. Jsem říkal, to nedám za ten víkend. A ona mě poradila, ať se podívá na první, na první díl uprostřed a na konec. Tak jsem zvládnul ten díl, kde se zlíbala. Skoro každý. V prvním dílu ses nelíbala. Zvládnul jsem první a ten, kde se zlíbala, a pak ten poslední už jsem nezvládnul, tak to ještě musím jako to dojet. Si vážím teda, že jsi dělal takovou rešerši. Ano, ano, snažil jsem se. Myslím si, že to je dobře. Zda už to jsou hezký holky nebo škaredý holky, je dobře, že ty reference v té popkultuře jsou. A není, jako Zlatá labuť není jediná, kde to v těch českých seriálech máme. Prostě jako je to... Jsme součástí té společnosti a prostě je to normální, že i v 20. nebo 30. letech ty holky a kluci byly součástí té společnosti, tak se to má ukazovat. Proč to máme skrývat? No, pro mě je to ještě jako zajímavější tím, že je to ta dobovka, že to ukazuje i na to téma, ale prostě bylo to tu vždycky a plus minus ve stejné míře, jenom možná dneska se o tom díky bohu víc mluví. Tak právě i mě zajímá to, jestli to je pro tebe třeba ta důležitá věc, že je to prostě historický seriál. Jo, rozhodně. Jakoby ukazuje to přesně to, že jsme tady byli vždycky a že prostě ty lidi nějak se milovali i v těch 30. letech. Jo. Pro mě je strašně důležitý, že tam je, nebo možná, no, že tam je ten kontext toho, že jim v tom někdo brání a ty vidíš, jak strašně je to absurdní. To je pro mě to nejdůležitější. No a vzala by to společnost, Česlave, podle tebe a tvojí zkušenosti, kdyby to byli právě třeba dva muži, jako jsme víc jako deklaratorně liberální, než potom ve skutečnosti jsme, že
je to potom takový ten názor, jako doma si dělíte, co chcete, ale mě to jako neukazujte. A pak kdyby takhle v mainstreamovém seriálu na hlavní velké televizi, prostě v prime timeu, to bylo takhle ukázáno, tak podle tvé zkušenosti toho, jak znáš to prostředí, jak bychom to přijali? No, ale myslím si, že už tady byly seriály, kde byly gay postavy. Myslím, že Honza Cina hrál v nějakém seriálu... Herec. Máš pravdu. Herec. A tak, to bylo fantastické. Teda, ano, taky. Ano. Nevím, jestli bychom to nazvali mainstreamový a takhle, ale jakože už jsme tady měli seriály, kde se objevovaly gay postavy. Nevím, jak to, jestli Honza dostával pochvalné zprávy nebo ne. Pro mě je důležitý, že se to objevuje. Jo, jo, ta společnost to musí vidět, že se líbáme, třeba jako to je hrozně důležitý, jakoby, aby si ty lidi zvykli na to, že se můžeme jako na veřejnosti taky políbit. Proto pro mě třeba i Prague Pride je pořád důležitý a má smysl. A jestli to jsou dva chlapy nebo dvě holky, to v této chvíli možná je méně podstatný. Víte, co se říká v Itálii? Že gay kluci jsou nemocní, ale lesby jsou zvrhlí. To říká jenom italská babička. Trochu se obávám, že i některé české babičky možná by něco takového řekly, ale teď nevím, na co jsem se chtěl zeptat. Ne, ještě vlastně i k tomu Honzovi Cinovi, jako právě zase i u něho, a taky byl hostem v Mashupu, ale právě mě zajímá, jestli třeba ten jeho případ není možná trochu něco podobného, co jsi řekla ty, že vás tak vzali, protože to hraješ ty a Kristýna a Ryška, a že vlastně ten případ i toho Honzy Ciny, že on je vlastně takhle velmi pozitivně vnímán u společnosti, a on přesně i tady v Mashupu říkal, a vlastně nikdo moc neřeší, že jsem poloviční Róm a gay, ale vlastně o to je to možná jako potom přijatelnější, když je to vlastně takhle jako hezká a zajímavá osobnost v případě toho Honzy. Rozhodně, rozhodně. To samé je s Kovim vlastně, že je to sympatický mladý kluk, který je chytrý a má dobrý pořady, ale lidi ho berou, i když je jako openly gay, jako je otevřený. A je tady rubrika, která se jmenuje Minutový valčík. Jako můžete si zatančit, jestli chcete, a Česlav je král valčíku, tak jako iniciativy se samozřejmě meze nekladou, mě se tady přilepily papírky. Já tady mám, prosím vás, papírky s otázkami, ale je to z minulých dílů na minulé hosty. A já teď ty otázky použiju na vás. Abyste mě nepodezírali, že si to na vás nějak chystám, nebo že tam jsou nějaké záměry, tak já poprosím tady vás, nebo vás jsem chtěl? Chtěl jsem vás. Jo, vy jste hlídačka kyblíku, teda košíku. Prosím vás, zamíchejte to. Já se nebudu schválně dívat, abyste mě nepodezírali, že si na vás něco chystám zákeřného, protože opravdu teď vůbec netušíme, co tam bude a co se stane. Prosím vás, promíchejte. A ten princip je v tom, že to je na minutu 30 dohromady. Budu vás střídat, Simona, Česlav. Ty odpovědi jsou ano a ne, nebo? No, různě. Ale poprosím vás jako o rychlé odpovědi, jedno slovo nebo sousloví. Časoměřický stolek. Box, vy tam máte hrozně těch skleniček a toho pití, tyjo. Kolik vás je? To je dobře. Ne, to je v pořádku, to se mi líbí, ale víš, že bude tam tak jako poseto, to je dobře. Tak přijde váš čas, minuta 30, tam prosím dejte, na stopkách. Jo, děkuju. Pak to, ještě ne, v pořádku ještě, máme čas, v pořádku. Pak to teda prosím vás odstartujte, zakřičte 3, 2, 1 teď, a až bude konec, tak prosím vás zakřičte stop. Je to na vás. Je to na vás, paní Pavlína, která není maminka, ale je teta. Tak 3, 2, 1 teď a pak prosím vás stop, jo? Pak to zastavte. Výborně. 3, 2, 1 teď. Simono, zamilovala jste se někdy do svého klienta? Ne. Na jaký projekt jste nejvíce hrdí, Česlave? Asi nejsme fér. Namožil si pro všechny. Jak těžko by pro vás bylo, kdyby vám někdo zabavil telefon na jeden měsíc? Simono. Kdybych byla v městě, tak asi horší, ale nějak bych to dala. Česlave, šel bys do Survivoru? Co to je? Simono. Simono, kdo myslíš, že vyhraje Survivor? No, Česlav, ne. Z čeho by byl dnes Václav Havel zklamán? S SPD. Poletíš někdy až nakonec... Ano. Tak. Poletíš až nakonec světa? Jo, doufám, že jo. Měla paní Holubová nějakou krizovou situaci? Myslím, že jednou ano, ne? Dobře. Jaké bylo vaše nejšilenější rande? No, nevím.
asi konzervativní, já fakt nevím. Nevím, dál, dobře, dobře, dobře. Jaký má paní Holubová názor na výsledek eurovoleb? No prkínka, nevím. Její syn kandidoval za STAN, takže chtěla, aby STAN vyhrál. Ha. A bude trilogie? Ano. Kdo z vás je lepší pilot, Česlave? Asi ty, protože já nevím, co je Survivor a ty víš, tak jo. Jo, asi já. Máte nějakou úchylku? Ano. Kam poletíš příště? Těžké, že? Náročné. To bylo vidět, že to není na nás. Ta Holubová... No, Survivor už skončil. Ta Holubová... Zvládli jste to skvěle, děkuju. A ty nevíš teda, co je Survivor, jo? Teď jsem pochopil takhle, když bych měl čas, tak pochopím, že to je nějaká reality show, kde musíš jako survive. Přesně. Tak. Na ostrově, bez jídla. Okay. Ale na to bych potřeboval trošku více času. Já vím, ale jako nezaznamenal si teď ten hype kolem Mikýře a Survivor. Ale já se na televizi prostě českou nedívám. Já taky ne. Holandskýho manžela, a takže čumíme na anglický seriály a případně na něco holandského. To je z Ameriky, je to jako... Survivor tam nepřistal na internet. Ale Simonina reakce, žiješ v jeskyni? To znamená, jako, že jsi to holandský sledovala. Holandský v jeskyni. Jo, já jsem to sledovala úplně vášnivě. Takže bys tam chtěla soutěžit? Jo, já bych tam hrozně chtěla, ale asi ne v Čechách. Nebo já v Čechách bych nešla, víš, protože to se natáčí celý a je to taky, ale strašně by mě bavilo si to zkusit. Jo? No, a dala bys to? No to nevím, to bych... A v Čechách se to natáčí na nějakém ostrově v Čechách, jako na jezeře, nebo... Ty říkáš, na Mácháči. Jedou na Mácháči. Na Mácháči. Aha, no, tak to chápu. Ne, je to čisto někde v Karibiku, ne? V Dominikánské republice. V Dominikánské republice, ano. No, tam je odvezou a 2 měsíce tam jsou. No. A hrajou takový hry prostě, vlastně hrajou prostě fyzický hry a bojujou o odměny. To by mě bavilo, no. Nemá jídlo třeba, takže pak bojujou třeba o jídlo, že za odměnu dostanou, já nevím, rýži, že jo, nebo něco. To je vidět. Já mám ráda ty hry. No, že jsi mladá. Ale člověče, nezlob se, tam nehrajou. No, to bohužel ne, no. No, tak to je jenom tady edukativní okénko Survivoru, protože... Minule byl Ondřej Novotný, ten vlastně moderátor Survivoru, takže to asi bylo na ní, předpokládám. Ale co ta úchylka, to mě ještě zajalo, to bychom mohli rozpovídat, když si na otázku... Ne, o tom nebudu mluvit. Já tady mám maminku prostě. A kdybychom to dali jenom pro předplatitele za platební bránu? Tak dobře, nenutím. Já jsem samozřejmě tak odpověděla, ano, já nevím, tak počkej, já se zamyslím. Ne, tak samozřejmě, jako uchylky. Já myslím. Může to být něco, ne, já nebudu něco říkat, to nemusíš. Nemusím na všechno odpovídat. Správně. Děkuju, mami. To jsi mě naučila ty. Česlave, ty máš nějakou uchylku, aby to bylo fér, abych se zeptal. Podle mě každý máme nějakou uchylku a nemusíme se tady jako sdílet ty uchylky. Každý z nás nějakou uchylku rozhodně máme. Velmi diplomatická odpověď. Česlave, mě tady zaujala na tebe jedna věta. Paní Holubová. Paní Holubová. Evidentně, ale jo, já jsem to nemíchal, evidentně to prostě tam tak vzešlo. Když jsi řekl právě o tobě a tvé manželovi, jsme stále spolu a kveteme. Ale je to pro vztah stresující. Chudák Vilém si se mnou prošel různé fáze kampaně, od nadějných po ty depresivní. Obrovsky mě vždycky podporuje, ale také ví, že po uzákonění manželství pro všechny končím s LGBT aktivismem, takže teď se modlíme, ať to není ještě nadlouho, dávám tomu tak maximálně 3 roky. To si řekl někdy asi před 7 lety, pokud se nepletu. Takže ano. Prostě ještě nesekáš s aktivismem, jo? No ne, bohužel, no, tak jako by parlament nám schválil, co nám schválil, takže mě prostě z toho nepustí, ale jo, já když jsem začínal, že jsme fair, tak jsem věřil tomu, že to dáme za 5 let, to manželství, fakt jsem byl přesvědčený, že to do 5 let tady dáme, kvůli ty podpoře společnosti, mě tehdy nenapadlo, že v parlamentu budou takový konzervy a jo, po tom, co projde manželství, tak se LGBT aktivismem chce skončit. Myslím, že je dobrý pro aktivisty, pro mentální i fyzické zdraví těch aktivistů si jednou říct a dost a posuneme se trochu dál, ale je to dobrý i pro to téma. Prostě jako to téma se taky vyvíjí a musí tady přijít mladší, který to téma budou jako tlačit dál. Já vím, že ty jsi na to taky v rozhovorech odpovídal xkrát, ale přece jenom mě to zajímá takový pak, co byl ten častý argument, jako narovnejme práva, jenom tomu neříkejme manželství.
No ano, a to se vlastně teďka trochu stalo, že? Až na ty společné adopce, ten parlament nám ty práva narovnal a není to to samé. Prostě to sami cítíte, jako Ježíš Maria. I to slovo je důležitý, protože nás, jakoby ty dva instituty nás pořád rozdělují. Pořád řeknou tak teplouši, ať se partnerují, nebo jak tomu máme říkat teďka, a my zbytek normální se budeme vdávat a ženit. Ale zaujalo mě to, jak správě jako řekl, že teda manželovi si řekl, že až to projde, takže s tím končíš. Jestli vlastně to jako dopadá na ten osobní život, jestli ten zase teda aktivismus, když tomu tak budem říkat, jestli to pak má nějaký dopad prostě na to, jak žiješ. Jestli je to oběť, a to teď možná zní tak trochu jako nadneseně, ale víš, jak to myslím. Jo, tak samozřejmě, tak na každého z nás dopadá ta práce, že jo? Jako v práci žijeme půl svého života, nosíváme si domů a ten aktivismus, zejména tenhle, který je hodně vyčerpávající. Já si pamatuju, když jsem u nějakého projednávání prostě seděl v parlamentu, kolem mě seděla ta banda z Aliance pro rodinu a mě tam fakt bylo úzko a to se ve vás jako nějak jakoby odrazí, pak přijdete domů a ten manžel je ten, který to všechno jakoby občas odnese, takže se to samozřejmě doma jako nějak projevuje. Že nosíš si práci domů. No a kdo ne? No právě se na to chci zeptat i Simony, jak funguje takto soužití dvou herců. Jestli si taky nosíte práci domů? Asi jo, ale já mám díky bohu docela dobrou práci, protože si jako hraju většinou jenom na něco, takže většinou chodím domů. Ale pracuješ s emocema, přece jenom jako člověk musí v sobě objevovat nějaké skryté stránky. Ne, mě vlastně taky spíš ovlivňuje asi to prostředí potom a když třeba je to hodně za ten den, že člověk celý den točí, pak hraje, tak přijdu asi v blbý náladě. No a to spíš možná otázka na Gorana. No tak se ho zeptáme, no. Nosí si práci domů? Ne, vůbec. Nevíte, jestli se nosí práci domů? A nahazujete třeba texty nebo něco? Jo, nahazují texty, ale Simona je hrozně šikovná, takže ono to netrvá dlouho a to ví. Mě vždycky, tak. To je hezké. Mě vždycky právě i u herců zajímá, jak pracují s tím, aby ty postavy ze sebe pak dostaly, aby se v tom nebabrali příliš dlouho. Jako, jaké jsou ty metody na vypnutí se? Třeba kolegyně Bára Bočková ze Zlaté labuti říkala, že si pak myje ruce, že to takový její rituál. Martin Hoffman ten zase říkal, že ten si myje ruce běžně, že to nepotřebuje pro zbavení se té role. Jak to máš ty? Já nedělám žádný takový rituály. Prostě si svlíknu ten kostým a tím si řeknu, že z toho vyskakuju a pak třeba po cestě domů nebo na další štaci si jako, když natočím něco náročného, tak si říkám, jo, protože to tělo je zmatený, že jo, má pocit, že mu tady nacisti ubližovali dneska 12 hodin, tak se snažím mu jako říct, pojď, to byla jenom hra a ty jdeš za kamarádama, ale jinak já hraju často komedie a tak a tam vůbec tohle dělat nemusím. No a ten kostým pomáhá teda? Ten kostým mi pomáhá, ano. S tím slíknutím to odchází většinou. A nemáš to třeba tak, že pak v té tramvaji jedeš a říkáš si, jo, zítra to můžu udělat nějak jinak nebo zkusím něco jiného a jako projíždíš si to, že jako zejména v divadle. Já bych si říkal, že právě jakoby si to projedu a řeknu, tak zítra to zkusím jinak. To máš pravdu, tak já vlastně přemýšlím nad prací dost často. No proto jsem se ptal, jestli si to právě jako taháš i domů nebo za kamarády. No ale ty jsi říkal, jasně, ty komedie, tak asi si, dobře, tak Zlatá labuť není úplně komedie, ale jasně Dobré ráno Brno a Aristokratka ve Varu jsou takové ty jako, promiň, střeštěné ženy, pokud to tak můžu nazvat. A jako hraje se to s nás? Je to snadnější? Protože zase vykřesat kvalitní humor a nějak se nepitvořit, ale tu komickou roli přece jenom stvárnit, musí být neuvěřitelný aby to vypadalo lehce. Jo, těžko říct. Pro mě je to třeba příjemnější v tom, že mě to vlastně nestojí tolik energie, jako když hraju něco vážnějšího, protože u toho se musím opravdu hodně soustředit sama na sebe a strašně mě baví na těch komediích, že vlastně se jenom musím ráno naladit na to, že dneska budu dělat srandičky a jenom dělám srandičky s lidma ze štábu a pak je před tou kamerou. Promiň, na co jsi se ptal? Teď už vlastně taky nevím. Ale Dobré ráno Brno, jako to popisuje, že se ti hrálo vlastně dobře. No. Že to bylo opravdu taková jako party, teda, nebo že to působí tak, že vás to všechny asi hodně bavilo. Ano. Tak jestli se to ale potom hraje jako o to s nás? Nebo jestli člověk přece se musí
jako navnímat do té role a do té atmosféry. Nebo prostě, nevím, tak pak přijdeš do práce a něco tě bolí, trápí, nevím, nemáš prostě svůj den, ale tady musíš být prostě střeštěná rosnička. Ano. No je třeba tam najít společný jazyk s těma lidma, se kterýma hraješ. A mám pocit, že na Dobrém ránu i na Aristokratce vlastně jsme to dělali, takže jsme chtěli pobavit toho druhýho. A tím, že díky bohu jsou tam prostě obsazený, že jo, lidi, tak aby měli společný humor, tak to pak jde snadno. Tak teď zase přichází část, ve které ztratím naprosto kontrolu a odtěže nad budoucím vývojem, protože se vás taky ptali diváci, kteří na vás přišli sem do kafé Husovka, takže je tady rubrika Zvídavé kyblíky, kterou jsme tak pojmenovali. A já jsem vás tady poprosil, abyste to tady hlídali, děkuju. A rovnou vás poprosím teda tady vás, abyste vždycky vylosovali nějakou otázku, ale pozor, netušíme, na koho ta otázka bude, jo. Tak uvidíme, co se stane. Jaká je vaše oblíbená polská pohádka? Chtěl nebo chtěla byste si někdy zahrát princeznu? Česlave. Tak prince bych si asi nechtěl zahrát, ani princeznu teda. A Bolek a Lolek, protože si teďka nic jiného nevzpomenu, takže Bolek a Lolek. Jste z Polska? Bolek a Lolek, no tak. Michaeli. A tady to říkám, prostě Češi ignorují polskou kulturu. Strašný, no. Já tak znám jenom Bolka a Lolka. Ale jako dítě jsem se koukala na takovou křesťanskou hudební skupinu Archa Noémovák, se to jmenovalo, a ty měli vždycky, ty to jsem milovala, tak to možná já si můžu říct takhle, že to jsou písničkáři takový pohádkový pro děti, tak řeknu Noémovák. Jo, jasně, jasně, no a princezna to by tě asi lákalo, to by mě lákalo, ale... Tvoje rodina, že jo, jsem taky zase někde četl, že hraješ... Moji rodinu, no, ale já prostě, a říkají mi to všichni, já si tady v Čechách asi princeznu nezahraju, protože mám 1,80 m. By musela být ta princezna... Taková vysoká princezna nějaká. Princezna Liliputka v nějaké avantgardní pohádce, že bys to měl opravdu jako protiúko. Ale fakt, by tě to lákalo, nebo kvůli té rodině bys to chtěl? Spíš ten žánr by mě hrozně bavil, protože to jsem si uvědomila v tom Polsku, to se mi strašně líbí, že my jako Češi jsme cynický, ironický, ale milujeme ty pohádky víc než kde jinde. A tam se jako toho nebojíme. A tam mají jenom Bolka a Lolka, jo? Tam chudáci jenom... Ještě Rekša mají, ještě si pamatuju Rekša. Ale ne, ale ty jako hraný pohádky, oni zase tak to nemají, no, to máš pravdu. No. Poprosím, taky vylosujete a jdu tady mezi tím pro další otázku. Hlubokou otázku. Proč nesnášíte ananas? Proč nesnášíš ananas? No, já myslím, že to je z mého dětství, když ti starší si pamatují, že jsme ananas měli jenom v té konzervě, v takové nálivce, a to bylo teda ohavný. A máma to rvala na všechno, na kuře, na pizzu. Na pizzu. Už nebyla. Sorry, Michal, pizza nebyla tehdy, jako takovou moušu. Ale prostě všude byl ten ananas, na každém zákusku. Já jsem to prostě se v sobě vyvinul, tady ten syndrom. Trauma. To tak trošku, dětský. Měl bych jít k terapeutovi, teda na nás. Dobře, jdeme dál. Se vám Michal rozsypal? To je na Česlava. Ne na oba. Ne na oba, tak začni ty. Jo. Jako nemůžete na to úplně odpovědět jinak, bych tak chtěl říct, ale v pořádku. No. Tak jo. Děkuju, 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 dobře. Díky, jdeme dál. My děkujeme za to, jaký jsi. Děkuju. Na to, že se vidíme dnes poprvé všichni tři, tak... Jsem rád, že se mezi námi vytvořilo takové to pouto. Je přerušovaný půst. Že? Jestli držíš, Česlavé, přerušovaný půst. Ne. Asi ona. Já taky ne. Omylem třeba někdy. Ale to je hrozně trend teďka. To slyšel jsem, ano. Já to normálně zvažuju, ale mám z toho strach. Není z čeho? Vy to držíte? Vy jste se na to zeptala? To byla ta otázka. Vyhráváte žlutou pláštěnku. Vám ji donesu. Dobře, tak jdeme dál. Jaké koleji v Bradavicích bys studoval nebo studovala? Ježiš, to je dobrá otázka. Děkuju moc, že jste se na tento letní Open Air Mashup dodívali až sem. Na herohero.co/Michael dále uvidíte toto. Drogy jsou úplně brutální tabu, jo? Jsem si říkal, pane bože, co to je za zemi? Já s toho mám škodolivou radost. Já si třeba myslím, že tančím a nemá to nic moc společného s tancem. Už jsem byl dědek. Postava moudré, tiché, bystré jeptišky. Jako vysoká blondýna, můžeš vždycky hrát vysoký blondýny. No, to dává smysl. Díky moc za to, že mě podporujete, sledujete, chodíte na natáčení mashupů a budu rád, pokud mě budete odebírat. Díky.